Školáci už jsou sice v lavicích, vzpomínek na prázdniny, ale zůstává spousta. Ve Valašském Meziříčí děti poslední dny volna trávili také na oblíbeném kinologickém táboře. Tady máme pejsky od nejmenších štěňátek, od půlročního štěňátka, které neumělo nic a všeho se bálo. Proto si myslím, že je to třeba úplně nejdůležitější. Protože aby pejsci byli socializovaní a mohli fungovat mezi pejskama a lidma, tak prostě potřebují mít určité sebevědomí a musí se umět chovat. A to se právě naučí tady. Takže je to od nejmenších pejsků, co neumí nic, až po dospělé psy, kteří něco umí. A proto máme rozdělené na skupinky, kde se pracuje se štěňátkama, kde se učí ty základy a pokročilejší a nejpokročilejší. Psi se tu naučí chodit hezky u nohy a také základy agility, jenže nejdřív musí překonat obavy z ostatních psů. Jak nám potvrdila paní Jitka Dvorská, každý začátek je těžký. No to se tady měli být první den, to bylo příšerné, všichni psi. Někteří psi se báli, odmítali pracovat, jenom ostažený ocas, štěkali a nefungoval nikdo. Děcka z toho byly rozčarované. Říkali, nebojte se, za dva dny to bude v pořádku. No už k večeru, jako ten první den, koncem to bylo lepší. Postupně se tu váš čtyřnohý přítel ale naučí poslouchat a nedorážet na ostatní. Teprve pak se může věnovat skutečnému výcviku a k tomu je potřeba i správná motivace. Super, a pochval. Všechno možné, jsou dobré ty psí piškoty nebo různé takové masové pamlsky a úplně nejlepší je třeba vařené srdce, protože to nemastí, děcka z toho nemají mastné ruce a potom pejsci udělají cokoliv. Náš pes třeba nemá rád slalom, ale za vařené srdce ten slalom proběhl jak střela. Určitě se něco naučil. Naučil se spoustu povelů jako okolo, kolem stromu, okolo mě, pác a různé. Ale uměl jako základy, sedni, lehni a tak. Tak já mám dvě fenky australského ovčáka. Jedna má 3 roky, druhá rok. Děláme agility a jiné sporty, dog dancing a tak různě pasení, co je baví. Pojď, slav. Příměstský kinologický tábor pořádá Dům dětí a mládeže pro děti od 9 let a jejich pejsky. Možná vás při sledování naší reportáže napadlo, že byste své dítě také na podobný tábor rádi přihlásili. Zájem je velký a některé adepty letos už museli odmítat. A tak doporučujeme přihlásit se příští rok v předstihu před letními prázdninami. A jak se tábor vlastně jmenuje? Jednoduše, HAF.